Orange Crown, Czech Republic. A stále jsme... místo Milana Vičara, na místo druhé Michala Sedláčka a Milan Stejskal byl nejrychlejší. Takže pánové, poprosím vás, jednotné kombinézy, sekne vám to, účest dobrý chlapi, vous mistrně střižen, takže pánové, gratulace, pěkné předvedené výkony, vaše auťáky fungovaly, myslím si, bezvadně a gratulace i od pana ředitele závodu. Potečka a to by mohlo ozdobit vaši klubovnu.